herec Jaromír Hanzlík. Dobrý večer. Tak doteď tady byla zábava. Tak teď to přestane. Já jsem, jestli můžu, pane dětku... Můžete cokoliv, jste tady doma. Já se jenom tady odvolávám na vystoupení paní Drtinové, protože ode mě nemůžete čekat. Já jsem nikdy netančil u tyče. Dokonce ani z politiky jsem netančil, ale jedno máme společný. Vy jste v područí své dcery a já jsem v područí svého syna. Já vám řeknu proč. Já vím proč. Já vím všechno. No proto... Tak se buď... Pane Hanzlíku, pojďme se posadit, ona nám to paní Drtinová řekne. To nevíte, protože můj syn je ředitelem tohoto podniku a já to mám za úkol tady. Jo. Já normálně do takových talk show nikam nechodím. Nikdy jste mě nemohli vidět u Krause nebo nikde. Jsme rádi, že jste přišel. Ale já jsem dostal za úkol přijít k dětkovi, tak jsem tady. Já si toho tak vážím, že vám za to nabídnu vodu. No to jste hodnej, to je rozpálený ta židle tady. Já bych jste taky chtěli, ale vy už jste domluvili, ne? A my bychom. Vy jste to vybral dobře, že jste mě vzal nakonec, protože a když se tak rozlídnu, tak ty láhve už jsou dopitý skoro, takže atmosféra dobrá. Teď už to bude dobrý. Vás nebudu představovat, ale vlastně mohu vás představit jako debutujícího scenáristu. Ano. Vy jste se na střední kolena rozhodl, že napíšete scénář k celovečernímu filmu. Tak. Léto s gentlemanem. Víte co? Mně se stalo jednou, že v loni nějak na jaře jsem přišel do takového květinářství. Tam byla taková prosklená kukaň a za tou kukaní seděla paní a koukala do počítače. A nevšímala si mě. No tak zákazník, že jo, tak jsem řekl nahlas, dobrý den! A ta paní udělala. Tak já jsem vběhnul do té kukaně, říkám, paní, prosím vás, nestalo se vám něco, se vám stalo? A teď mě ukázala na ten počítač a ona se v ten okamžik tam na tom počítači koukala na Léto s kovbojem. No, to je vtipný to. No taky jsem si myslel, že dostala pajtlováka z toho, že z té proměny, kterou to... No, tak jsme se tomu zasmáli a ta paní mě řekla větu, pane Hanzlíku, a proč se netočí takový hezký filmy, jako byl? Já už to vidím asi po 15 a vždycky mě to tak... A já jsem přišel domů, vyprávím to Lence, tohleto, a Lenka povídá, no tak proč taky něco nenapíšeš? No. Co na tom je? No, že jo. Si sednete a za 14 dní to je. Ty co napiš, no. No. A tak jsem si koupil sešit a tušku. Takhle jste to. Investice byla asi. To aspoň 20 korun to bylo. Ne? Investice. No, protože víte co, já jsem si vzpomněl na Oldu Daňka, mýho přítele, dramatika, a on vždycky říkal, oni si lidi myslejí, že jako psát, jako spisovatel nebo dramatik, že to je sranda. No ale teď to je úplně strašně jednoduchý. Ta investice je 2 koruny, koruna za tošku, koruna za sešit, to bylo dávno. No. A když do toho napíšete Stařec a moře, tak jako Hemingway, že jo? No, vyděláno. No takže jsem si koupil sešit a tušku, investoval jsem, no a začal jsem psát a víte co, ono mě to opravdu jenom začalo strašně bavit. Jo? A tak se to nějak tak rodilo pod tou tuškou, no, že jsem tak něco jako dodrásel a pak jsem to nenápadně dával číst Lence, Davidovi a tak jako svým blízkým okolí. A on řekl, to není blbý. No tak to mě počechralo, že jo. No, tak to vám stačilo, jako to není blbý, no, to jste psal, jo. No ano. No to jsou lidi, kteří chtějí slyšet, že to je skvělý. No, to jsem chtěl slyšet, ale ten začátek nebyl špatný. Spokojil jste se s jakým. Ano, ano, jako pro začátek to nebylo špatný. No a pak jsem to postupně dal přečíst, jsem to zlepšoval, dal jsem to přečíst profesním kolegům, dramaturgům a tak dále. A Lenka se mě ptala, a kdo ti to bude režírovat? A já pán, no to já nevím. No a pak jsem si řekl, tak já to napíšu pro Mencla. Jo, tak že jo, proč má člověk mířit nízko? No, tak, že jo. Když režisér vašeho scénáře, no, jedině Mencel. No tak Mencel, no. Jenomže
on, jak víme, že on zdravotní. Se to dověděl a seklo to s ním, že už vidím ty titulky. No a takhle jednou takhle jdu v metru a vrazí do mě Adamec. A my jsme se dlouho neviděli s Jirkou Adamcem, že jo. A co děláš? A to já povídám. Ale tak teď jsem napsal filmový scénář. A on řekl, ty jsi napsal filmový scénář, jo? No to bych si teda rád přečet. No Jirko, jak ti to dám přečíst, no? Tak jsem mu to poslal večer. A druhý den ráno o mě volá, říká, ty vole, to je dobrý, to musíme natočit. A bylo to jeho, no. To je krásný. To je jeho vlastně mimochodem, že jo, prvotina, co by no, filmu, co no a my jsme vlastně ten film udělali, jako, já jako scenarista debutant a on jako kinorežisér debutant, protože on je jaksi renomovaný televizní režisér, ale do kina nikdy nic nenatočil. Ale já doufám, jo, že to nebude tak hrozný. No já předmě tak doufám, že to bude spíš skvělý, ne? Vy jste připraveni na tu variantu, že to nebude úplně hrozný? Já jsem připravený na všecko. Já jsem to ještě neviděl totiž. Já jsem to napsal, jsem v tom hrál hlavní roli. Mimochodem musím říct, že teda opravdu se nám podařil husarský kousek, protože v tom snímku hrajou skutečně vynikající herci i malinký roličky, jo. A já jsem v tom hrál teda takovou tu stěžejní postavu, no tady, když to napíšu, tak přece to... Tam nebudu hrát kostelníka, ne? No. A že jste si něco už nenapsal dřív? No, a když jste těch hlavních rolí měl dlouho? Ne, já jsem to zaprvé neměl tu potřebu a za druhý, já jsem do toho květinářství nechodil tak často. No, ale že vy jste začal hrát strašně dávno, že už jako dítě. No. Zlého pioníra. Byť jste nebyl. No, pionýr jste nebyl, takhle. No, já jsem pionýr nakonec byl. To vy nevíte. No, to vám nevím. Musím říct, nenudím vás? Ne, vůbec. Při vašem vzdělání, jak říkal. Já jsem chodil do školy od první třídy do maturity s Petrem Štěpánkem, jo. A ve třetí třídě, tuším, všichni dostali ty rudý šátky, že jo, jako a legitimaci, že jsou pionýři. A já, protože jsem zlobil takový ten šašek třídy, jo, takže spolužáci mě milovali a učitelé mě nenáviděli, že jo, protože to znáte to, no. Takže mě tam nevzali do toho pionýra. A protože já jsem byl v té třídě takzvaně v kolektivu oblíben, jak se to tak potom, tak najednou se stala obrovská proměna. Protože oni měli ty pionýrské schůzky někde, jo, v pionýrské družině nebo co. A vždycky se tam nahrnuli, já jsem tam chtěl jít taky a oni mi zavřeli. Ne, nejsi pionýr, sem nesmíš. A já vám trpěl jako zvíře. Teď já přišel domů, do rodiny, můj tatínek, babička moje, že jo, tak u nás visel Masaryk na koni, Masaryk tadyhle, Masaryk, všude jsme měli Masaryka. A já přijdu s tím, že mě nechtějí do pionýra. Tak to je trauma dětský. No. A já jsem od tatínka dostal ještě po jeho tatínkovi loutkový divadlo. Krásný, dřevěný loutky, nádherný. Dneska by to mělo hroznou hodnotu. A to byla taková velikánská bedna a v té byly složený ty loutky a tam byly taky ty dekorace, jo. Tam byl les a statek a já nevím, co všecko. A to. No a já prostě, abych se do toho pionýra nějak k něm dostal, tak já jsem si půjčil dvoukolák a to divadlo loutkový jsem dovezl do té školy těm pionýrům, jo. Že jako jim zahraju to loutkový divadlo. No, tak oni vzali tu bednu, odnesli to, zavřeli ty dveře a já jsem zůstal a oni si hráli na tom mým divadle. No. No a teď si představte, že už jsem chodil asi do 6. třídy a najednou tam přišla ruštinářka, ona se jmenovala Kovačovičová, to si budu vždycky pamatovat, a řekla, paní učitelko, soudružko učitelko, můžu si vzít Hanzlíka na chodbu? No samozřejmě. Tak si mě vzala na chodbu, tam byla takový podstavec, na tom stála bysta Gottwalda. Ona mě tam potřásla rukou a uvázela mě ten pionýrský šátek na krk. Já byl šťastný, já jsem vám vběh do té třídy a teď jsem říkal, já už jsem taky pionýr. Jenomže to já netušil, že oni už v té době hráli takovou hru, kdo si tím pionýrským šátkem vyčistí boty. Jo?
tak jsem byl takový pozadu, no. Takže to jenom opravdu, že takže jsem byl pionýr. Byl jste pionýr. Ano. Ale to já jsem právě četl. No, ale vím, že jste si tu roli získal tak nějak, že jste, že vám šlápnul nějaký darebák v tramvaji na nohu. Hmm. Vy jste ho strašně seřval. Víte co, moje maminka byla zaměstnaná v Československé televizi a byla asistentka režie v dětském vysílání. No tak logicky, když potřebovali nějaký dítě, že jo, no tak bylo doma, tak si mě vzala tam. No a jednou jsem jel tramvají a v Jindřišské ulici mě v té tramvaji šlápnul na nohu nějaký chlap. A já mu strašně vynadal. Jo, bo mě to bolelo, no, že jo. A on mě vytáhl z té tramvaje za ucho ven a provokoval mě. No a pak se zjistilo, že to byl pan režisér Kraus z televize, kolega mojí mámy shodou okolností. No a on si mě takhle jako vyzkoušel a dal mě roli televizní inscenaci pro mládež, jmenovalo se to Taková loď. A to bylo o tom, že ty pionýři, že jo, že sbírají starý papír a tak dále, jako peníze z toho, že si postaví na Vltavě loď. A tenhle ta postava, co jsem já pak hrál, tak ten pořád nosil nejvíc peněz. No a nakonec se ukázalo, že on okrádal ty babičky a tak dále. No lotr to bylo strašně. Takže já jsem vlastně vstoupil na obrazovku jako velmi zápornou postavou pionýra. No a tak pak jsem měl i lepší samozřejmě role. Já se nedivím, když jste začínal takhle mladý, že jste vlastně nepotřeboval damu, že? Když jsem maturoval 6.6.66. To lze si zapamatovat? No, tak to jsem zrovna po maturitě natočil Romanci pro křídlovku a to byl můj pátý film, takže já jsem 5 filmů natočil na tom gymnáziu. Můj druhý film byl, se jmenoval Bloudění a hráli mi tam rodiče Jiřinka Jiráskova a Jirka Pleskot. A když tehdy v roce 65 nastoupil do Vinohradského divadla ředitel doktor František Pavlíček, tak obměňoval soubor a potřeboval tam mladý a ta Jirásková s tím Pleskotem za ním přišli, říkali, pane řediteli, my jsme teďko točili s takovým klukem, takový šikovný, nechtěl byste se na něj podívat? No tak Pavlíček si mě pozval, nechal si pustit Kočár do Vídně a tu Romanci nebo něco. No a nabít mě angažma. No a teď nastala strašná situace, protože můj tatínek řekl ne. Ty půjdeš do školy, ty se napřed budeš učit a pak teprve půjdeš k divadlu, jo? No, takže nastala taková přestřelka mezi Vinohradama, tatínkem a damu, jo? No a pak teda moji pozdější kolegové z divadla tátu přemluvili, Franto, pust, jo, no, když prostě to nepůjde, no, tak prostě půjde na tu školu zpátky, no. Takže jsem vlastně 1. září 66 nastoupil do angažmá, byl jsem tam skoro 30 let. A vy jste někde říkal, což se mi líbilo, že zejména panu Kopeckému vděčíte za to, za průpravu do života. Táta trval na tom, že když na tu damu nepůjdu, takže musím mít nějaký dohled nad sebou, aby třeba ty dějiny divadla, jo, a já nevím teorii, jo, a tak dále, aby nade mnou někdo bděl. A tak to byli pánové Hracek, Pleskot, Brzobohatý a Kopecký. No, dobrý, tatínkové. No a nejlepší profesor byl Kopecký. No a to jsem se chtěl právě zeptat. A to vám co vás neřekl. Naučil? Já myslím, to že to je promlčený. Já myslím, to že už se to dneska... Tak, ne. Tak o něm se ví, že to byl velký znalec žen, že jo? No. Užíval život, no. Tak jsme ho užívali spolu. No tak, ale předpokládám, byly nějaký učební osnovy. Tak jsem se chtěl zeptat, ne. Co tak bylo na rozhovoru byly, třeba. Ty osnovy byly velmi, velmi volné. Ano. Ale musím říct, že ten čas strávený s panem profesorem Kopeckým, to byly moje univerzity. Ano. Ano. Na kterou zkoušku tak vzpomínáte nejraději? No, a co tam máte ještě? No tak předpokládám, že teorie se tam, na tu se moc nedbalo asi, že jo? Hodně. Hodně se dbalo na teorii. A zkoušky byly praktické. Vy jste říkala, že má mít nějakou rešerži, že? Ano, má. No, ale to jsem právě nenašel, proto se ptám. Občas no. To mi tady snad paní Drtinová potvrdí, nedajdete odpověď, takže se musíte zeptat. No. Takže se ptám, jestli něco z toho studia, abychom nemohli... On je vždycky vděčné, všichni jsme studovali, ale ne každý u Kopeckého. No tak Schopenhaura jsme probírali, že jo, hodně. A Nietzscheho taky, že jo, to hodně. No,
Taky Marxe s Engelsem jsme brali velmi často s Mildou. No takový ty židovský filozofy, no. Jo. Ale odnesl jste si toho hodně, ne? Pak jste to předával, předpokládám, že jo? Ne. Ne, ne, to jste si nechal pro sebe. No ne, já se ptám na to, protože... To je nepřenosný. Ne, jestli jste nezanedbával tu praxi. Ale vím, že vy jste potom hráli spolu divadlo. No. Měli jste svou představení, které... No, on si mě vybral, on za mnou jednou přišel a povídá mi. Poslyšte, Hanzlíku, já tak na vás koukám, jak tady hrajeme to divadlo spolu. Já bych s váma chtěl dělat. Oni ty dvojice vždycky byly generační, jo? Ať to byl Voskovec, Verich a Šlitr Suchý a Kopecký Horníček. A on říká, my bychom byli obgenerační dvojice. Jo? No to se mu hrozně zalíbilo. A já jsem říkal, no a jako, jak to budeme dělat? No tak, jak jsem to dělal s Horníčkem, budeme se scházet, budeme si povídat, vždycky se něco zapíšeme. No a pak si to naskoušíme a prostě je jednoduchý, to je prostě improvizace se takhle. No, tak my jsme se scházeli. Rok jsme se scházeli. Ani Čárka. Nic. No a po roce jsem říkal, to už jsme si tykali, jsem říkal, Miloši, ale jestli opravdu k tomu má dojít, tak by nám to někdo měl napsat. On říkal, no to máš pravdu. Tak jsem šel za Jardou Dítlem a říkám mu to a on říkal, člověče, to je nápad. Obgenerační dvojice, to je úžasný. To já napíšu. Kdo mi dá smlouvu? Jarda Dítle. No, no tak já jsem běžel do divadla Ateliér, to je dnesní Ypsilonka, tam byl ředitelem Pepík Mára, já jsem ho vzal jsem Dudka, jsem říkal, hele, ty to napíšeš, my to s Mildou budeme hrát, Dudek to bude režírovat a budeme to hrát tadyhle u toho Pepíka Máry v Ypsilonce a on má tady v kapse smlouvu. A my jsme to hráli 16krát a pak nám to navždycky zakázali. No, to se vyplatí. No, už se to nikdy nesmělo hrát. No, ale vy jste zmiňoval, že to bylo potom, co se rozešel s Horníčkem. A vy jste taky hrával, tuším, ve Viole s Horníčkem. No. Nebo to bylo takové improvizační představení. Mirek mě zavolal a povídá, hele, máš rád Fráňu Šrámka? Já povám, no mám. A nechtěl bys si se mnou dělat Šrámka ve Viole? Já povám, no rád, samozřejmě. On říkal, tak fajn, tak já vyberu nějaký básničky, které jsou tak jako pro toho mladýho, já budu říkat takový ty pro toho starýho. A já jsem pořád čekal, že mě zavolá, že budeme zkoušet. No. Jo? No a teď už měla být premiéra, já nevím, za 3 dny nebo co. Já říkám, tak mu volám, říkám, Mirku, co budeme zkoušet? A co bychom zkoušeli? No tak tam přijdeme a to. A bylo to bezvadný, protože on, prostě s tím člověkem se nedá na tom jevišti zabloudit, jo. Takže on všecko to tak, a tak mě vždycky naved, jo, nahrál na ten smeč a opravdu jenom vůl by to nenasmečoval, ten for, jo. Ale to opravdu bylo krásných 10 let s tím Mirkem. A jednoho dne se stalo, že já jsem najednou přestal mluvit, jo. A já jsem tomu Mirkovi říkal, já nemůžu, já mám bronchitidu, jo, jakže nemůžu. A on říkal, no on by tady měl bejt, ale jak vidíte, není tady, ona ho nečekaně přepadla brejchitida. No, a měli... To chápu, že jsme ale... Měli je na lopatě, že jo, a pak si s nima mohl dělat, co chtěl, no tak. Jste zmiňoval dneska několikrát romanci pro Křídlovku, krásná věc. Tam jste se prej dostal... Tehdy nebyly ještě tak na složitý castingy kvůli uším, prej. Já vám to řeknu. Aha, tak. A protože to je dlouhá historka, tak já ji zkrátím, protože já musím být v 10. Jo, už jsem měl být doma. No přetahujem. Tu historku, kdybychom mohli a nějak pojedeme do finále. A tak to zkrátíme. Já jsem tehdy strašně chtěl dělat s tou mladou vlnou, že jo, s těma mladejma, Forman, Mencel a tyhle ty. A oslovil mě Tonda Máša, který taky patřil do té party té nové vlny. Abych s ním dělal film Hotel pro cizince. Já jsem přišel domů, táto, já budu dělat s Mášou. A on řekl, ty půjdeš do Lažanského paláce představit se panu režiséru Vávrovi. No táto, prosím tě, je to starý dědek. Jo, já chci dělat, mu bylo tehdy 55 Vávrovi, jo. A když jsem tam přišel, tak Vávra se na mě podíval a říkal, otočte se do profilu. Do druhého profilu, já jsem se tam točil jako čamrda. A on mě povídá, máte chvilku času, pam, já mám. Tak tady počkejte. Šel k telefonu a vytočil číslo a říkal, hele, přijď sem, to musíš vidět.
Tak já tam seděl, asi za půl hodiny přišel nějaký člověk tam a Vávra mu povídá, podívej na něj. A ten se na mě povídá, no jo, člověče, to je fakt. A povídá mi ten člověk, mi povídá, máte čas? Já pám, no, pojďte se mnou. A teď jsme šli na to nábřeží, že jo, ten člověk byl divnej. Ale měl tam zaparkovaný auto Hillman. Víte, co to bylo v té době Hillman? To jako když jste dneska měl Rolls Royce. A do toho auta mě naložil a jel takhle. Jo. 30 na tachometru v očích smrt. A teď jsme přijeli do někam tam na Letnou. Vyšli jsme do prvního patra a on odemykal dveře od toho bytu a já se říkal, já se podívám na to. A tam bylo napsáno František Hrubín. A já jsem si říkal, to je nějaká blbost. Hrubín. No, teď my jsme se o něm učili ve škole. No, tak to, pro mě to byl Neruda, Svatopluk Čech, Franta Hrubín, jedna parta. No, že? A najednou koukám, tam Hrubín, no tak jsme vešli dovnitř. A on přišel k psacímu stolu a vedle toho psacího stolu měl kresbu. A říká, tak se na to podívej. Já na to koukám a říkám, to je od Franty Tichýho, že jo? No, od Franty Tichýho, no, ale co je na tom zajímavý? Já povím, to jste vy? A říká, no to jsem já, no. Ale co je na tom zajímavý? Já povím, tak já nevím. No ty uši! On totiž, František Hrubý, měl strašně veliký uši a Láďa Menšík o mně říkal, že já, když jsem se narodil, že se narodili uši a že jsem postupně dorůstal. Jaromír Hanzík.